Tím blíž to máš, ale tím je to hodně. Když mu nic nejde, tak přijdu včas, ty vole. Proč nejdete? Nechcem. Ryči u, hoši, ryči u. Zdravíme zbytek týmu, až to bude půjčit. Ships go by and wave at me. I try, can't breathe. There's an ocean in between your heart and me. I know I hurt you and I don't deserve you, but don't leave me, leave me. Took you for granted, but don't leave me stranded. You, I need. Že tady není takový vedro. Ještě? Hele, ještě, že to není takový vedro, ale dívej. Tak, no. To je nakonec videa tohleto, ty vole. Pomávejte, vole. Tady máme kola. A tady nám už díváček.